Světový pochod za mír a nenásilí. Projekt, který chce splnit přání nás všech, vytvořit svět bez válek a násilí. Svět, ve kterém bychom mohli bezstarostně a šťastně žít. To, o co se tady všichni jakoby tak nějak snažíme, co podporujeme a pro co chceme bojovat. Takže to je jenom jakoby zase taková ta touha jakoby po nějaký harmonii jakoby duše. V poslední době by mohla nastat nějaká taková renesance, aspoň to jakoby cítím třeba z mladých lidí a vůbec i, myslím si, že proto teď ta nejlepší konstelace. A doufám, že tou vlajkovou lodí tady téhle myšlenky je právě ten světový pochod za mír. Sport je dneska hodně násilný, já zrovna dělám box, myslím si, že to je absolutně férový sport, ale jsou jiné sporty, kde dochází k různým zbytečným faulům a myslím si, že by lidi měli být féroví, ať už jde o sport nebo o normální život. Bylo by dobré, kdyby se podařilo v každém z nás potlačit to špatné a naopak vypudit ze sebe to dobré. Láska. Láska, láska, love, love, dos amore. Nenásilí, to je i svoboda, je to ten život, který bychom měli žít. Chci vyzvat všechny lidi na tomhle krásném světě, aby se jakýmkoliv způsobem připojili. Sport je asi ta nejlepší forma, jak tady ty spory o tom, kdo je silnější a větší a šikovnější, se dá vyřešit. Navazujeme vlastně na původní princip života Lidučanky, který nikdy nevedl žádné války, nikdy se s nikým nevedl žádný pře a všecko řešili pouze hudbou. Chirachades, šeri alam olas iravé. V současné době jsou ty zbraně, ty nukleární zbraně, tak vyvinutý, že to je strašná hrozba pro celou naši zemi a myslím si, že když budeme bez těch zbraní a bez toho násilí, tak jsme schopni tady žít a naše děti hlavně a děti našich dětí strašně dlouho. Protože chceme mír, lásku a štěstí a svobodu. Jiný smysl život nemá. Myslím, že každá aktivita s láskou má smysl. Když budu ráno a usměju se třeba jenom na jednoho člověka, tak to má smysl. Každý pozitivní vysílání do světa má smysl. Já si myslím, že je důležité, aby jako lidi dostávali informace, aby se říkalo lidem, že rozpoznávat lidi podle toho, jestli je někdo hnědej, nebo jestli je bílej, to si myslím, že je zásadní prostě problém. Nebo jestli je někdo žid, nebo jestli je někdo arab. Všichni jsme jakoby stejní a měli bychom být rádi, že se nás sem tolik vejde na tu planetu a že se vůbec uživíme. Všem lidem bych chtěl říct, aby se připojili takovýmhle činnostem, který vlastně podporují nějakou toleranci mezi lidmi. Pojďme se starat o to, aby jsme všichni žili v míru. Podporuji úžasný projekt Světový pochod za mír a nenásilí. A proč? Protože mám ráda tenhle svět, protože jsem ráda na tomhle světě a myslím si, že aby jsme my všichni byli rádi na tomhle světě, tak je myšlenka míru a nenásilí opravdu hodně důležitá. Takže dejme šanci míru. Give peace a chance. Připojte se taky pochodu za mír a nenásilí.